Ahoj arachňáci, tady Péťa z Arachnoparvoldu. Já mám dneska pohodičku, mám drbací den, mazlím tady našeho Oskárka. No a Honza vzadu balí balíky. Co vy na to, kdybychom ho šli zkontrolovat, jestli to dělá dobře? Co já s tím mám dělat? Jako tohle zabalit? Jo. Všechno máš připravený. Typická ženská. No jo, no, tak jako co jinýho. Tak budu vám hodnit. Se nevím, k čemu má tohle z toho, jako... Tak jak ti to jde? Doby? Jo? Pohodě, no. Tak super. Už jenom zadělat a může trajdat. Sice asi bude trošku... Jak jako zadělat? To si ze mě děláš srandu? No co je? A co takhle polystyren? Na co? Alobal! Ty se nevobouchal, ne? Ne, aby nezmrzl. Teď víš, jaká je tam zima. No. Teď umrzne. Můžeš mi říct, co máš za problém? Tohle? Nevím, jestli potřebuji na záchod nebo co. Tohle? Si taky můžu vzít na záchod, ne? O tomhle už nemluvíme, to už je naproti drogový. Nebože. Tak já ti to teď vysvětlím. No. Když chceš posílat sklípkana, potřebuješ, aby byl v teple. No. No. Takže vezmeš papírovou krabici no. A takhle jí vysteleš polystyrenem. Všude a co kolem... polystyren? Kvůli teplu. Ne, aby se nebobouchal. Ne, kvůli tomu, aby se udržel v teplu. Tohle. No, to je filmovka, do kterého se ten sklípkan musí přesunout. Ty mi řekneš přesunout a chceš po mně, abych šel balit sklípkany? No a jak jsi myslel, že se posílají? Jak jsi to chtěl udělat? DPDčko. No jo, ale přece tam nemůžeš toho pavouka dát, takhle jak je. Proč ne? No protože v tom takhle bude lítat, když s tím budou házet. Fakt na slzy? Ne. Já z toho začnu brečet brzo. Ne, to vezmeš tu filmovku, vysteleš jí takhle tím toaletním papírem, no do toho sklípkana přesuneš, aby byl jak v bavlnce. Zavřeš to, zavíčkuješ. Tohle je na to, aby si ten papír navlhčil. Aha. No. A proč to chceš po mně? Tak ty jsi říkal, že zabalíš sklípkany. No. Jo. Tak to zapomeň. Ty jsi furt říkal, že zvládneš všechno, co dělám já. Vůbec. To nikdo nic takovýho neřekl, to zase si něco zdálo. Vidíte, jak to dopadá, když k něčemu pustíte samotného chlapa. Prosím tě, ty na mě teď koukej, ať to příště uděláš líp. A já vám teď ukážu, jak správně toho sklípkana zabalit. Opravdu důležité je, abyste papírovou krabici vyslali polystyrenem. Jakmile tohle máte hotový, vezmete si kousek alobalu a takhle to vystelete. Pak si přendáte toho sklípkana do té filmovky, kde už je vystlaný ať už papírový kapesník nebo toaletní, hlavně ať to není parfémovaný. Máte to navlhčený, sklípkan je vevnitř. Důležité je, abyste něčím tu krabici vystlali. Nejjednodušší je kusy papíru, takže si na dno dáte papír, pak dáte filmovku se sklípkanem a zase to zahrabete. Pořádně utemovat, to je důležité. Jakmile to máte hotový, tak byste měli mít připravený heatpack. My používáme na 40 hodin, který opravdu těch 40 hodin vydrží. Rozděláte ho a pořádně ho protřepete, aby byl teplý. Jakmile je sáček rozehřátý a hřeje, tak ho vložíte nahoru, vezmete zase papír, dotemujete, aby to v tom nejezdilo,
zavřete tu krabici, zalepíte ji. A to, co je ještě hodně důležité, aby to furt hřálo, ten sáček, tak udělat tady nahoře díry do krabice, aha, takhle podél. No a pak už je pavouk připravený k odeslání. Tak teď už chápu, proč tě celý den nevidím, když balíš balíky. No, nějakou tu chvíli to zabere. Počkej chvíli, tady to máš za 5 minut udělaný a na 10 balíků minule si strávila půl dne. Mi trošku nesedí. No, ono záleží, kolik těch sklípkanů do toho balíku balíš. Už co? Dělej si to sama radši příště. Veď, není to žádná sranda. Ježišimane, zase průpolítky. Ano, opravdu je lepší udělat si to sama. No, konečně ti to došlo. Došlo. Doufáme, že máte taky tak pěkný závěr, jako dneska se poved Petě. Radši si to bude dělat sama. Pokud máte i vy nějaký svý zaručený tipy, jakým způsobem balit sklípkany na delší cesty, tak nám je hoďte dolů do komentářů, Peti, můžeš. Sdílejte nás. Lajkujte. A odebírejte na našem YouTube kanále. Kde kliknete na takovej ten malinký zvoneček a budete mít jako první informace o našich nově přidaných videích. No a my doufáme, že je stále na co se těšit. Mějte se hezky. Ahoj.